Pojďme na konkrétní situace. Takže ta nejtřaskavější ze soboty zápas Plzeň Sparta, nakonec 0-1, ale situace, kdy došlo k souboji mezi Tomášem Chorým a Asgerem Sørensenem, došlo tam tedy k tomu, že Chorý trknul hlavou do hlavy Sørensena, Dalibor Černý na hřišti nic a Pavel Franěk u VARu, u videa taky nic, takže to nebylo potrestáno. Máš nějaké vysvětlení Pavla Franěka, že nedokázal navést hlavního rozhodčího směrem, že by měl být Chorý vyloučen? No, vysvětlení mám asi takovýhle, jako pochopím rozhodčího na hrací ploše, když se dva hráči střetnou hlavou. OK, přerušovali jsme mnohokrát utkání, zavolali doktory, ale vysvětlení, proč VAR nezavolal, hlavního rozhodčího nemám. Za mě je to hrubá chyba. A tak oni to zkoumali? Zkoumali to. No, a co řekl VAR hlavnímu? To, co říkám, že se stukli hlavama. Já tam vidím, že ten hráč se podívá, ví, co dělá, a za mě měla přijít intervence a VAR měl volat rozhodčího na udělení červené karty. Tomáš Chorý zareagoval, omluvil se Sørensenovi, že v tom nebyl žádný záměr proti hráče zranit, a vysvětlil to, že se koukl do světel, byl dezorientovaný a chtěl hlavičkovat balón. Milane, ty ses do podobných situací taky dostával. Dá se tomu věřit, že to tak je? Je to omáčka pro komisi potom, že jo? A pro disciplinárku, aby třeba dostal nižší trest. Tak by dostal nižší trest, ale já jsem taky kolikrát na tom hřišti, třeba Chora se, ne že chápu, ale vím, že tam pracují ty emoce, že kolikrát ten člověk si myslí, že se to nějak přejde nebo něco, ale tady jasně jde vidět, že to je úmysl. Jasně ho zasáhl a pro mě je nepochopitelné, že pan Franěk nezavolá jakoby rozhodčívat se na to jde podívat, jo. A dneska ráno jsem jel sem do studia a četl jsem si rozhovor s panem Franěkem a mě jakoby zůstává rozum stát, že vůbec tohle to dokáže jakoby říct, že až dneska tu vidí tu chybu. To nejsou chyby. Podle mě to je tendenčně dané a jsou to vždycky ty tři kluby. Je to Sparta, Slavie a je to Plzeň. A vždycky, kdy byly nějaké chyby proti ním, je to každé kolo a pořád se bavíme o tom samém tady. Jo. Řeší se každé kolo všechny tři kluby. Já nebreším teď jako, že Baníkovec, že jsme prohráli na Slavii podle mě neregulárním golem opět, ale mě jde spíš o to, že vždycky jsou byty ty menší týmy. Kdy nevybavuju se, že by někdo zasáhl a video uškodilo těmhle třem týmům. Prostě za mě je to tendenčně dané a ty lidi, kteří to rozhodují u toho VARu nebo i na hřišti, prostě ty notičky za mě mají. To už je... Tady kolikrát se říká, že pořád se to nepřipouštíme. Já říkám, pokračuje to dál a je to škoda. Divím se, že sponzoři do toho dávají peníze dál, že prostě to akceptujou, že chyba se stane. Každý udělá chybu. Já jsem hrál fotbal, nedal jsem šanci, je to chyba moje, ale nestávalo se to každý týden. Kdyby se to stávalo mi každý týden, tak nehraju fotbal. A bohužel tady ti rozhodčí si myslím, zaprvé tam nemají co dělat, protože jsou s kauzou už spojení s Berbrem a s Damkovou, kteří vlastně v té době pískali. Tady Radek řekl, že prostě chybí, takže asi tím rozhodčí chybí, takže asi tím pádem nějakým způsobem tihleti tam ještě musí být, ale za mě je to prostě tendenční jednání od těch daných lidí pro tyhle ty tři dané kluby. Já si nemůžu pomoct. Radku, reakce tvoje? Moje reakce je, že já tam vidím, já jsem říkal, rozumím ty dva světy. Já to vidím, ty kluci, kteří přišli, a je jich tam opravdu 15 nových mladých kluků, kterým je, my máme dneska průměrný věk 32 let. Ty kluci pískají dneska ligu, před rokem a půl nepískali, někteří byli v přeboru a já tam ten posun u nich vidím, ale mrzí nás tyhle ty samozřejmě chyby, které jsou na tom VARu, a já vysvětlit takovouhle chybu já neumím. No dobře, a nesedím. A to, že to je tendenční ve prospěch těch silnějších? Tendence si myslím, že je silný slovo. Tendence já představuji od první do 90. minuty, když to někdo veme tendenčně, ale že tam jsou ty chyby takovýhleho rázu, s tím s Barem souhlasím a musíme, pokud se nám to podaří, se domluvit s Ligovou fotbalovou asociací a s FAČERem a vzít si to po sebe, to odstranit. A pokud se nám to nepodaří odstranit, tak to předáme někomu jinému, a to zkusí po nás. Aha. A máš nějakou jako lhutu? Třeba během jara, nebo? Tu máme, aby jsme to prokázali už na jaře, to bychom chtěli, aby bylo vidět. My jsme si připravili nějaký speciální videa, máme jich asi 500, ale zatím jsme to ještě nepustili, protože to nemáme. Chceme udělat pro vás, pro fanoušky, pro média, jednoduchý manuál. On je manuál, jak má postupovat VAR na 50 stránek, to nikdo nečte. Chceme udělat na nějaký dvě A4, jednu A4 body, podle čeho se chceme držet. A co bychom chtěli, tak to je, aby ten VAR a drže to, bude to i nepříjemný, vstupoval do utkání fakt málo. Dobře, ale pak musí hlavní rozhodčí daleko
daleko přesněji posuzovat ty stěžejní momenty, no. Protože když do toho VAR bude vstupovat málo a hlavní rozhodčí bude dělat chyby zásadní, tak to taky bude špatně. Ne, pokud udělá zásadní chybu, Petře, tak bychom chtěli, aby do toho vstoupil, o tom se nebavím, ale pak se můžeme bavit o přestupku, který je pro někoho zjevný, který je pro někoho možná faul a pro někoho je to faul. A tam si musíme říct my, co jsme ve fotbale, vydržet, říct, hele, nechme plynulost hry, protože když to budeme zkoumat, budeme to zkoumat 3 minuty, takovýhle momenty, tak zase z druhé strany, a ono je to týden, jak se to hodí. Jo? Každý týden nám říká někdo, vy do toho vstupujete, hráči vychladnou, my nehráme. Když do toho vstoupíme, když do toho nestoupíme, vy byste do toho měli vstoupat, na to, co tady máme VAR. Tak musíme najít tu rovnováhu a říct, tohle to už jsou ty momenty, kdy ano, a tohle to necháme na tom hlavním rozhodčím. Ale udělat nějaký jednoduchý manuál. Marku, ty se trochu nudíš, ale Teplice mám pocit taky nepatří mezi ty silné týmy, které tady byly zmíněny, takže vnímáš to podobně jako třeba Milan? Bohužel vnímám. Ale je to tak možná, nevím, jestli je to kvůli notičkám, nebo je to prostě, že hraju na Spartě, hraju v Plzni, kde pan Šádek pobíhá mezi střídačkama, což je mimochodem teda vrchol, tam by měl sedět jako někde. A ten vliv té trojky a občas Brna jako v... jako je, ale abych se vrátil tady té situaci, já tak sice chápu, že prostě málo rozhodčích nebo je nějaká situace nebo je nějaký období změny, ale jestliže někdo nedokáže posoudit takovouhle, pan Franěk, ještě ke všemu taky zkušený rozhodčí, kouká na video, třeba se mu něco stalo a má něco se zrakem, seděl se to říct, nemůže přijít do práce, protože jinak se nedokážu vysvětlit, že nevidí takhle jasný úmysl člověk, který tomu nerozumí, jako já, mě stačilo se na to podívat dvakrát. To není chyba na trest, to je chyba, a bohužel vás je málo, ale ten člověk už by to neměl dělat, podle mě. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.